trapasy. Ano, největší trapasy. A teď. La la la. A tohle byl asi ten hodně velký trapas, co lidi dělají, a tohle je, že prostě jdete po ulici a chcete si pouštět svoji nejoblíbenější hudbu, což u nás nebyla naše nejoblíbenější rozhodně hudba, a třeba si pouštíte nějakou trapnou hudbu, kterou vy milujete, což nám ne, a prostě jdete a máte špatně zapojený jack a někdo jde kolem vás a myslíte si, že jste úplný kretén. Sorry! Sorry! What do you mean? And the dog No. A tohle bylo prostě, jdeš si po ulici a zpíváš si písničku, která je strašně chytlavá a zpíváš si ji a zase jde prostě kolem člověk. A myslíš si, že jste debil. A ještě k tomu běží někam do prdele a ještě přitom kroužne. Ty vole, co děláš? Ty se snad pochcá. What the fuck? Tohle bylo, jakože ty jdeš někomu, kde se špitý a na něco zakopneš nebo do tebe někdo strčí. A prostě se poliješ vodou a lidi si myslí, že se pochcela. A ještě k tomu je to tvůj spolužáček třídy, který to všem vyšvaní. Lásko, promiň, dnes to ráno nemůže být něco se zvrtlo. Tak, hele, někdo mi napsal. Lásko, promiň, dnes teda den nemůže být, něco se zvrtlo. Jako vážně? No tak dobře, tak já mu něco taky napíšu. Jo. No. A ona mi napsala, jebama, co to tak může znamenat? Já budu matka. S kým budeš mít to dítě? Dítě, ty děvko. Hele, zase mi napsal, s kým budeš mít to dítě, ty děcko? Co? Jaký děcko? Já? Okay. Já fakt tomu nerozumím. Jaký děcko? Ty vogo, když napsala si jbm, to snad znamená, budu mít dítě. Napsala jsem mi jebem, to snad znamená, budu mít dítě. Co? Ježiši, on to nechápe.
B, M, Z, N, ne, je, bem, jebem na. Jebem znamená jebem na to. Aha. Aha. Tak, promiň. Jedno. Tohle teda byla čtyřka, to znamená zkratky, protože jebem znamená jebem na to. A my jsme teda s kámoškou, což nebyl kluk, my jsme to udělali. A my jsme to vymysleli teda a jebem a ta kámoška jako prostě myslela, že jebem, ona byla kluk a myslela, že s někým mám dítě a to mělo být v tom smyslu jako, že si myslela, že mám dítě s nějakým